když se dvě úctyhodné dámy... Pomoc! Pomoc! Víte ho! Lupič! ...pustí do vyšetřování loupežného přepadení. Prosím tě, můžeš mi nějak soudně vysvětlit, co se vlastně stalo? Odhalení pachatele... Já vím, kdo to udělal. Kdo? ...je jen otázkou času. To je on? Co se tady děje? Drahé tety a já. V pátek ve 20 hodin poprvé na CS Filmu.